Může se stát, že se přihodí něco nečekaného a učitel prostě nemůže do školy. Nebo třeba i student nemůže do školy. Pokud chybí jeden žák, není problém zajistit zápisky z hodin a předat. Pokud je jich víc, je to časově mnohem náročnější. Musela jsem psát každému učiteli zvlášť. Dokázala jsem si představit, že by to mohlo fungovat líp. Přišli jsme na to vlastně všichni, že můžeme využít G Suite pro podporu výuky na dálku. Vlastně všichni jsme to měli celou dobu k dispozici, jenom jsme to nepoužívali. Já G Suite používám už několik let a tak mi napadlo prosadit to u nás na škole. A to prostě takhle ve škole má fungovat. Když někdo přijde a dobře vám to vysvětlí, ukáže užitečnost něčeho, tak proč ne? Fakt mě jako překvapilo, že G Suite začali používat i ti učitelé, do kterých bych to fakt neřekla. Google učebně propadl i můj nejstarší pedagog, kterému bude brzy 80 let. Na G Suite je skvělý to, že mám všechno na jednom místě. Často se mi stává, že si nějakou hodinu pustím vícekrát, a to buď proto, že mě bavila, nebo proto, že jsem ničemu nerozuměla a potřebuji si to nechat vysvětlit ještě jednou. Praktický. Efektivní. Intuitivní. Pomáhající. Stačí jedno kliknutí a materiál má celá třída. G Suite pro vzdělávání je tu pro nás všechny a používat ho dává smysl. Jděte na growwithgoogle.cz/proškoly a tam zjistíte, jak na to.